Já beru Diona jako člověka, kámo. Asi si povídám, kámo, když nám bong. Přemýšlím, že mě hrozně poslouchá. Ale fakt, kámo, mu třeba řeknu, jo, nechodím se doprava, jestli mi rozumíš. A on se fakt podívá, kámo. No kapa. A já přijde právě divný, jakože když mi rozumí, že... Víš, jako, nevím. Teda se tady třeba hodím, kámo, on mi nesi míček a říkám, jo, ne, teď ne. Mám prostě v ruce, kámo, péro a... Nevím, jako by zajímavě, jestli jako chápe, co dělám, kámo, když mám prostě v ruce ptáka. Když tady mám kámo na repráky, jo, tady si říkám, jak tam pleskají někam nějaký Afričák koule o nějakou blondýnku, a já ty vole. A tady on je hrozný miminkoče, podívejte se na ně. Vidíte, čet, já to... Teď se nasral. Normálně šel a hlavou dal kámo do prázdní lahve. Teď se nasral, kámo. Zrovna tady líků, že kouká se mu na péčko.